Ahoj kamarádi, hello, pondělí 3. července a já už jsem zase já už jsem zase u Dunaje, přišel jsem do městečka Duna Foltvar a tady dneska se ubytuju, vyperu, vykopu, zítra jdu dál. Tadyhle ten most, co je za mnou přes Dunaj, tak musím přejít, abych mohl potom dál pokračovat na jihovýchod. To městečko má asi 10 000 obyvatel, je tady takováhle pěkná peší zóna, ale nic, úplně klid, prostě žádný turisti, žádný lidi. Ale za mnou je taková pěkná hospůdka, tak teďko je čas oběda, tak se pokusím dát si tam nějaký normální oběd po 5 dnech, vy se tím mějte. Tak já, jak ty zážitky moc nemám, tak potom, když se nějaký stane, tak vždycky řeknu jenom půlku z toho. No, tak já to dopovím. Třeba v sobotu, jak mi ty lidi, o kterých jsem poprosil o vodu, tak jak mě pozvali k sobě na ty halušky a na ten guláš, tak potom ještě pán přines nanuka, tak jsem se nanuka, nabít mi kafe jsem si samozřejmě nedal, ale ta paní tam vozila cihly. A vozila tam cihly takových, já nevím, řeknu 15 metrů z bodu A do bodu B, vždycky naložila kolečko, odvezla cihly, složila cihly hezky do komínku. A já jsem říkal, tak dneska jakoby teďko chodit z bodu A do bodu B mi docela jde, tak jsem jí vzal kolečko, naložil jsem ho, odvez, složil, naložil, odvez, složil. Takže takhle jsem tam asi 20 minut si odpracoval to, co mi dali. A pak jsem řekl, že už musím rychle jít, protože se blíží večer, takže musím nocovat. Takže takhle jsem si ten guláš jakoby zasloužil. Tak, zatím. A sobota pokračovala. Šel jsem nocovat k tomu rybníku, jak jsem říkal, že ten rybník byl pěkný, ale nebyl tam žádný vstup k němu nebo přístup. Ten ván se mi moc nelíbil, prostě byla taková znouzecnost. A ten stanu jsem tam stavil poměrně pozdě, bylo kolem 9. hodiny. A najednou, což mě překvapilo, protože ještě se mi to nikdy nestalo, přijel jeep, v něm pán starý asi jako já, na dveřích měl jelena, nevím živýho, ale měl tam jelena jako namalovanýho, tak jsem říkal nějaká pobřežní hlídka. A pán, co tam dělám? A já jsem se ho zeptal, jestli mluví německy, nemluvil, jestli mluví anglicky, to je spíš taková moje finta angličtina, kdyby náhodou nemluvil. A tak jsem se mu chystal vyklepat do telefonu, jakoby o co mi jde, že tam potřebuji přespat. A on byl rychlejší a zavolal nějakému svýmu kamarádovi, který mluví anglicky, dal mi ho na ucho. A já svojí perfektní angličtinou mu povídám, I need to sleep here. Just one night, and tomorrow morning I go to Serbia. A já vůbec nevím, jestli mi rozuměl, nebo jestli mě pochopil, ale odpověděl, no problem. Vrátil jsem telefon párovi, teď si ještě chvíli povídal s tím druhým, skončili, pán vyskočil z auta, jakože skoro mě No, chci říct, že pán vyskočil z auta a byl od té chvíle fakt hodně přátelský. Nevím, kde lidi v Maďarsku berou studený vody v autě, ale zase podal mi studenou vodu, byla rozpitá, vůbec mi to nevadilo. A šáhnu do kapsy a chtěl mi dát nějaký peníze, tam měl. Vůbec nevím, jakoby, co mi chtěl dát, proč mi chtěl dát, ale samozřejmě peníze jsem si nevzal, poděkoval jsem mu a rozešli jsme se. A takže takovýhle mám tady v Maďarsku kamarády teďko a takže všechno dobrý. Mějte se, zatím dobrou. Čau, čau, čau.